Nejhorší je čekání, než to vykyne. Čekání na bábu. Na dětský smích. Čekání na jaro. Čekání na Sáblíkovou. Až konečně odejde. Čekání na překvapení. Čekání na Boha. Čekání na rozhodnutí, zda balet nebo fotbal. A konec čekání přináší masopust. Takže 22. února v jednu odpoledne v hasičárně. No, my tam na vás čekáme.